my bychom měli být vděční každému podnikateli, který chce u nás vyrábět cokoliv. Tak kdybych nebyl ateista, tak řeknu zaplať pánbu, že se našli takoví lidé, kteří v podstatě tu řízenou eutanázii našich podniků, jako byla Tatra, nedopustili do závěrečného konce a ta Tatra stala v podstatě jako fénix z mrtvého. Je to dobře pro zaměstnanost, je to dobře pro HDP, konec konců i pro naši bezpečnost, a jestli máme české podnikatele, kteří umí vyrobit a zbraně, kteří nám přispějí v naší obraně, tak jim fandím. Nic lepšího si nemůžeme přát, když podnikatelé navazují na tradici, která zde byla v minulosti, třeba za první republiky nebo i v letech minulých, a jedině dobře, že jsou takoví lidé, kteří jsou jakýmisi patrioty a vrací na trh značky, které třeba již nebyly nebo se potácely někde v problémech a dneska jsou zase na výsluní, takže za mě jedině dobře. Asi i to svědčí o tom, že jedna ze znovu zavedených značek Tatry má právě jméno Fénix. To je to povstání z toho popela. Jsem velmi rád, že takový podnikatelé, čeští podnikatelé jsou, a jenom mi mohu blahopřát a děkovat. Čech, jsem hrdý na to, že můžu používat české výrobky, a každý podnikatel, který se tomu snaží pomoci, tak má u mě obrovské sympatie a obrovský respekt. To je samozřejmě dobře, tak jako to, že ta Tatra, která je prostě legenda nebo výkladní nebo rodinné stříbro, řekl bych, co se týče toho podvozku, který je naprosto unikátní, a my používáme jak 4x4, tak 6x6, tak 8x8 a z mnoha nadstavbami, které si potom děláme sami kontejnerovými. Tak to samozřejmě, já jsem tomu rád, a si veme, já nevím, kolik je to let zpátky, že ta Kopřivnice byla v totálním rozkladu a v krizi a nezaměstnanost a tak dále, tohle to je dávno pryč.